Vítám vás u dalšího dílu Blender tutoriálu. Dnes bych vám ráda ukázala, jak si vytvořit Blenderu vlastní texturu dřeva. Tak jdeme na to. Já si tady vytvořila takhle židli. Provizorně rychle. No a my si označíme objekt, na který budeme chtít dát tu texturu. Přejdu si do shadingu. Ještě si tam dám světlo, abych pak v renderu viděla výslednou texturu. No, označím si teda ten objekt, na kterou budu dát texturu. Dám si tadyhle plus. A nyní si přidáme další okýnka. Jako první si přidáme Musgrave texture. Dále si přidáme Noise texture. No a když vlastně pracujeme s těmito nody, tak byste měli správně mít ještě tadyhle v Edit, References, Add-ons. A měli byste tady mít zaškrtnutý Node Wrangler. Když to nebudete mít, tak vám nebudou fungovat klávesové zkratky v tomhle okně. No, takže já ukážu myší tadyhle na Musgrave Texture a dám CTRL-T. Ukážou se mi tadyhle další dvě okýnka. Tadyhle to předělám na objekt a na vektor. Tadyhle si to taky spojím. No, dále budeme potřebovat color ramp. Color ramp si potom tadyhle připojím na základní barvu a pak tadyhle na přechody barev. Jo, můžu vidět tadyhle, že už se mi tu nějaká ta textura objevuje. No a teďka si vlastně, my děláme to dřevo, takže si tady navolíme barvičky, které by mělo právě mít to dřevo, co si vyberem. Jo, už to trochu začíná vypadat, ale furt je to takový, není to ono, budeme upravovat. No, ještě si tady dle pomocí Shift D označím color ramp, dám Shift D a skopíruju si to. Nebo ho můžu znova vložit, to je na vás. Tady si dám opět bílou barvu. S tím si taky budeme ještě hrát. Připojíme si fax fakem a tadyhle si připojíme subscribe EOR a tadyhle roundness neboli odlesky. A poslední okýnko, které si přidáme, je bump. To nám totiž bude dělat takovou plastičnost toho povrchu. A to zase fuck. A dám si to na high. A normal s normálem. A vzhledem k tomu, že tady to mám nastavené na úplně nejvyšší hodnotu, tak už můžu vidět, že to vypadá, jako kdyby to bylo ve 3D. Jakože to není jenom hladká plocha. Jenže dřevo je spíš takový hladší, takže ubereme. Lepší. No a teďka, aby ten
ta textura nevypadá takhle divoce, ale vypadá víc jako to dřevo. Barvu bychom teda už tak nějak měli. Dále si můžeme hrát tadyhle právě s odleskama. Jo, jak se nám to bude odrážet. A teďka si pohrajeme s tou vlastně stavbou té textury. A to si budeme hrát tadyhle v mappingu a v těchto dalších okýnkách. Takže nejdřív scale. Jo, je to, jak vidíte, podle osy vlastně zvětšuju nebo naopak zmenšuju tu plochu. Funguje to ze všech stran stejně. Jo, i tady na té ploše, nebo na týhle, nebo na těch nabocích. Tadyhle rotation, tak co se nám prostě nějakým způsobem točí. A location, že se nám to posouvá do stran. To ale tak úplně jako nepotřebujeme tyhle ty dvě. Nás zajímá hlavně toto. A ještě furt je to takový veliký ty skvrny, že jo? Takže je zmenšíme. Nebo že bych je zvětšila. No prostě si tady musíme s tím tak trošičku hrát. Tadyhle máme detail. Můžeme to brát takhle do ostrosti, aby tady byly vidět jak před ty léta. Takhle se nám to krásně odráží. A prostě si tady s těmihle hodnotami hrajeme. Dokud se nám to nezalíbí. No a pak následně tuto texturu můžeme aplikovat na zbytek té židle, jestli teda nemáme označenou jako v kuse. Tím, že si přejdeme do materiálu a tadyhle akorát klikneme na už hotovou texturu, kterou jsme si vytvořili. No, takže takhle by to ode mě bylo všechno. Já doufám, že se vám video líbilo a ukázala jsem zase něco nového. Tímhle způsobem si vlastně jednoduše a velmi rychle můžete vytvořit vlastní 3D texturu dřeva, nebo mohlo by to být i třeba nějaký leštěný kámen, kdybyste si dál upravovali ty hodnoty. Jinak se s váma pro dnešek loučím a zatím čau.